Já vás vítám u dalšího videa a dneska tady máme další video z Pet Simulator 99 a tentokrát už jsem farmil hodně za kamerou a mám první rebirth a můj cíl dneska je se prostě dostat tam, kde jsem byl a prostě tak no a doufám, že vás to video bude bavit a my se jdeme vrhnout na video. OK lidi, takže jdeme farmit, aby jsme měli na další to. Tak, dobrý, máme už. Farmíme. Už se to trošku laguje docela, už se to trošku laguje k farmem, trošku to přeháním možná. Počkejte lidi, sakra, to je blbý. Sakra, to je blbý, to je blbý. Jo, to bude takhle. Počkejte lidi, to musím... něčím to musíme vyřešit z mýho inventářu. Jinak toto jsou... Dostali jsme TNT crate, crate. A potom tady máme ještě pár těch normálních, takže já bych se to tady takhle odpálil pěkně. Tak. Takže tak. Máme to. Můžeme jít do dalšího. Takže jdeme si to koupit. OK. Můžeme koupit rovnou další, myslím. Yep. Koupíme další. Farmíme. Pane bože, lagy. To se mi nelíbí. Mám nápad, dáme tady coin vlajku. Lepší? Škát. Farmíme. Exclusive shop. Aha, takže to je trošku pay to win. Aha. Tak to pak jo, no. Ale jsou tady redeem kódy. Takže dobrý. Aspoň to vem už. Dobrý. Jdu do dalšího. A... Tak. Jdu. Takže jdem, dobrý, máme to nafarmeno. Máme to nafarmený. OK. Farmíme. Lagy trošku. Trošku víc. Trošku hodně. Hodně velký lagy. OK. OK, lidi, musíme vyzbírat ty coiny, protože to nejde. Tak. Dobrý, a půjdeme do další. Pojď, jdem. Dobrý. Tak. Jsme tady, už je tady konečně klid, doufám. Ok. Pojď.
Pane bože. Pane bože, pane bože, pane bože, to je tak... Pojď, no ještě několik tisíc, ještě 1000, pojď, dělej. Tady jsou takový lagy, tady to nejde ani. Dobrý, pojď, dělej. Jo. Dobrý. Tam je můj daycare. A tady je merchant. To je speed 1. A toto si koupím. Párkrát. Proč ne totiž? To je Crystals 2. Já si to koupím, proč ne? Dobrý. Za chvilku budeme mít rank 4. Takže to bude dobrý. Pane bože. Lidi, no to není možný. Já to budu ničit takhle asi, protože... Už jdu pryč. A můj daycare, co jako? Mám tam furt toho peta, on tam furt je. No. Farmíme. Farmíme, pojďte. Dostaneme se tam do té lokace a asi to bude už v pohodě. Pojď, dělej. Ne, to nejde. Lidi, jdeme se kouknout na index. Jdeme se kouknout na index, jestli máme úplně všechno. Pane bože, aha. No, tak dobrý, no. Tak já si tady já to můžu udělat ale ve zkratce, takhle. Tak. Dobrý. Takže všechny jsou odemčený. Který nám tady chybí? Ano, teď. Jo, lidi. Co tady nemáme? My tady máme skoro všechno vlastně. Akorát tady tohoto nemáme. Jep, to se mi líbí, že jsem to našel takhle. Takže ho musíme ulovit. A tady máme máme tady novou rovnou. Šimpanzové, nechci. Pojď. No nic lidi, já už to ukončím. Doufám, že vás toto video bavilo. A pro dnešek už končím, protože video je dostatečně dlouhý. Takže dejte like, odběr se zvonečkem a zatím čau!